Dobré odpoledne a děkuji, Roberte, za pozvání, protože je to pro mě vždycky výzva, ty to víš, že já jsem mnohem schopnější v reálném životě než v online světě. Takže teď jsem ráda, že mi to všechno funguje a tak jsem si představovala, že mnohem radši bych vás dneska všechny pozvala k nám domů a uvařila vám kopřivovou polívku a povyprávěla vám to v reálu. Ale zvládnu to, nebudu vyprávět, nebudu pouštět obrázky, nezdílet nic na obrazovce, ale budu vysvětlovat a vyprávět o tom, jak jsem 20 let na volné noze. Vlastně úplně na úvod jsem chtěla říct takové stručné představení vám, kteří mě vůbec neznají. Tak já jsem autorka 4 knih, které vlastně první z nich vyšla už před více než 15 lety a celkem jsem jich prodala 85 tisíc těch knih, takže je to vlastně moje taková hlavní pracovní náplň. Na volné noze jsem 20 let, už vlastně od doby, kdy jsem byla na vysoké škole, tak jsem si začala plnit svoje sny a tak nějak jsem vždycky jako cítila, že mám těch nápadů a vizí a projektů v hlavě tolik, že se nedokážu vlastně vůbec zaměstnat a plnit sny někoho jiného. Takže jsem do toho šla hned ještě během studia na vysoké škole, už jsme začali podnikat. Takže vlastně dá se říct, že těch prvních 5 let toho mého života na volné noze bylo v podstatě podnikání, kdy jsme s bývalým manželem rozjížděli takové biocentrum v Praze, měli jsme biorestauraci, bioobchody, biopekárnu, infocentrum, kde jsme spolupracovali s ekologickými organizacemi, takže jsme vlastně dělali takovou jako osvětu. První, myslím, že jsme hodně předběhli dobu, ale zafungovalo to a myslím si, že tam i začalo to, kdy já jsem si začala budovat takové nějaké svoje jméno v téhle oblasti. Protože dobře si vzpomínám, že někdy před těma 20 lety, když jsem tam organizovala první tiskovou konferenci, tak to byla doba, kdy o ekologickém zemědělství a biopotravinách vlastně téměř nikdo nic nevěděl. A já jsem začala spolupracovat s odborníky, se skvělými kuchaři a chtěla jsem pozvednout nebo změnit reputaci biopotravin z takového toho jako zrní a něčeho, co není úplně atraktivní, na vyšší úroveň a to se podařilo. A já jsem začala organizovat tiskovky, kde bylo jako výborné jídlo a přicházelo tam třeba 80, 90, 100 novinářů ze všech lifestyleových časopisů. A předtím v podstatě to bylo o tom, že vždycky přišli třeba 3 z časopisu Zemědělec. Takže nám se podařilo tehdy před těma, to jsme někde v roce 2003, úplně jako změnit přístup k biopotravinám. A říkám to proto, že to souvisí s tím, jak jsem si jako vlastně vytvářela nějakou svoji osobní značku nebo důvěru v moje jméno, protože já jsem vlastně celou dobu hlavně spolupracovala s médii jako tištěnými, protože To je vlastně v době, kdy jsme začínali takhle a kdy já jsem začínala na volné noze, tak žádné sociální sítě nebyly. Já jsem byla velmi šikovná a schopná právě jako v jakémkoliv PR-u. A myslím si, že to mělo vlastně jako ten efekt, že já jsem těch knih prodala tolik vlastně bez jediné placené reklamy a bez sociálních sítí. Takže všechno to vlastně šlo přes buď jenom jako PR články, anebo že si lidi předávali v podstatě informaci o kvalitě těch knih. Takže to je takové, jako tady vám jenom ukážu letem světem, tohle je ta fenomenální stará úplně teď už retro kniha, které se prodalo vlastně asi 40 tisíc nebo kolik kusů. A pak jsou vlastně pak takováhle jako encyklopedie zdravých potravin. Pak jsem napsala novou biokuchařku. A teď vlastně taková jako nová kniha je Rytmus roku. To je moje poslední kniha, která teď dokonce dostala cenu druhé místo od čtenářů v soutěži Bestseller roku. Takže z toho mám jako velikou radost. A teď jsem se rozhodla i dokonce namluvit jako audio knihu a namlouvám ji sama a daří se to moc hezky.
Takže to je jenom jakoby proto, abyste věděli, co dělám a čím se zabývám. A teď mi přijde důležité vlastně říct ten kontext, v jakým pracuju, protože když vlastně ta forma práce se nedá odpojit od vlastně životního stylu, který žijeme. Protože jsem vlastně 15 let na venkově, kde máme 2-hektarovou zahradu, sád, máme ovce, slepice, pěstujeme spousta věcí na zahradě a já jsem taková sběračka, takže sbírám různé plody, suším je, zpracováváme. A to všechno vlastně mi přijde, že je taková vlastně jako velká péče o život a nebo přirozený život, ale vlastně samozřejmě, že to je obrovská část času, který do těch prací věnuju. A tak jsem díky Robertovi a tady tomu našemu setkání vlastně jsem se zamyslela nad tím, jaké by to vlastně bylo, kdybych všechny tyhle věci nedělala, kdybychom neměli zahradu, kdybych teď nemusela sít semínka na zeleninu, kdybych nezavařovala, kdybych denně nevařila čerstvé jídlo, kdybych nesušila šípky a nevařila trnkový sirupy. Tak jsem si říkala, že bych vlastně měla mnohem víc času na práci, možná bych dělala mnohem víc webinářů, seminářů, konzultací, poradenství, všeho možného. A určitě bych asi měla větší příjem. Ale vlastně já jsem si to dala jako vedle sebe a najednou jsem si uvědomila, že bych to nechtěla. A takže opravdu já teďka se věnuju jenom psaní knih a výchově dětí a péči tady o to všechno, co jsem říkala. Protože děti nejsou už úplně malí, dcera mi 10 až 14 let, takže už to není vůbec tak náročné jako s malýma dětma. Ale psala jsem samozřejmě i v době, kdy byly maličký. A takže vlastně já tu zkušenost toho, že jaké to je pracovat vlastně ve velkém výkonu a úplně jako na maximum mám docela velkou, protože myslím, že do takových svých 37 let jsem vlastně v tomhletom módu žila a jela. Že jsem opravdu jako využívala každou volnou chvilku na psaní. A nebo v první fázi na podnikání, protože když jsme to podnikání rozjížděli, tak jsme neměli děti, a opravdu jsme pracovali 7 dnů v týdnu a vlastně pořád téměř bez přestávky. A takže vím, co to vlastně znamená, tady ta práce na plný plyn. A pak, když mi bylo 37, tak přišel v mém osobním životě zvrat a prošla jsem velmi těžkým rozvodem. Děti byly roční a 5leté. A já jsem vlastně poprvé v životě se potkala s tím, že musím šetřit sílu a hospodařit s energií. A myslím si, že to úplně zásadním způsobem ovlivnilo způsob mý další práce. Dneska to je vlastně nějakých 10 let a já najednou opravdu jako pracuji jinak. A hodně se to, myslím, promítá do těch mých knih a do toho výsledku mé práce. Já vlastně opravdu jsem jako přehodnotila to, že nepracuju v noci, nepracuju pozdě večer, v pracovní době jdu na procházku do lesa, dělám všechny ty věci, hodně dělám věci rukama, hodně jsem ve spojení s půdou, hodně jsem ve spojení s konkrétníma plodama. A samozřejmě děti jsou hodně času, který spolu trávíme. A já jsem vlastně zjistila, že za těch 10 let mě to dovedlo k tomu, že jsem ve větší rovnováze, že jsem vlastně víc jakoby napojená na sama sebe a na svou intuici. A možná vám to úplně jako přiblížím na právě rozdílu v tom, jak vznikaly ty jednotlivé knihy. Že ty první tři knihy byly mnohem víc vydřený, stály mě mnohem víc energie. A to i přesto, že ta poslední kniha Rytmus roku je nejtlustší, je to slova jako obrovská bychle a pracovala jsem na ní 3,5 roku, tak vlastně mi nevzala tolik energie, protože opravdu jsem jako cítila, že vznikala jinak. A možná právě proto, že jsem byla v lepší svý vnitřní síle a v rovnováze, tak vlastně já jsem
úplně se nechala vést a já jsem ty první knihy psala tak, že jsem měla přesný plán, přesně jsem věděla, co chci psát a hlava nehlava jsem jako zatím šla, abych tohle jako naplnila. Takže si živě pamatuju, jak jsem měla dítě v kočárku a nohou jsem ho houpala a prodlužovala jsem čas spánku, abych dopsala nějakou kapitolu. A vlastně ta kniha Rytmus roku byla jiná v tom, že já jsem taky měla nejdřív takový přibližnou vizi, ale vlastně neměla jsem vůbec přesný plán, jenom jsem jako věděla, že potřebuju začít dělat třeba časosběrný materiál a nevěděla jsem úplně ještě, kam s tím budu směrovat. A zavolala jsem tehdy svoji nakladatelce a ona mi vlastně říkala, ona mi dala důvěru, že v podstatě mi řekla fajn, tak budeme prostě, sbírej Hanko materiál a uvidíme, co z toho bude, ale věřila mi, že z toho bude nějaká dobrá kniha, ale já jsem přesně plán neměla. Jako kdyby ten plán nevymyslela hlava, ale byla jsem vedená nějakou intuicí a hlavně důvěrou, že se zase o kousek posunu a budu vědět, jak dál v té knize. A tím to byla naprosto jako nádherný proces tvorby, který mě natolik jako naplňoval a bavil, že já jsem třeba během domácích školy, která myslím si, že nás všichni, co pracujeme doma, nesmírně jako zasáhla, že jo, tím, že jsem tady měla dvě holčičky na domácí škole a měla jsem pár měsíců do doby, než jsem měla odevzdat knihu o 550 stranách, tak já jsem vlastně najednou propadla panice, že to nikdy nedopíšu. A já jsem si pak jako ale vlastně uvědomila, že tím, že mám méně času na tu práci, takže budu psát jinak. A začala jsem opravdu, i jsem jako, nedržela jsem se toho, té představy, toho plánu, ale vlastně změnila jsem styl psaní. A díky tomu myslím, že se ta kniha má tak krásnou hodnotu, jakou má, a že vlastně na lidi působí téměř až tak terapeuticky, protože mu píšou, že jim dodává klid a radost. A to je pro mě asi jako největší odměna. Takže já jsem si přeorganizovala ten čas tak, že třeba jsem ráno vstávala v 5, abych měla 2 hodiny práce na psaní a abych si nasytila to, co nejvíc miluju, a to je to psaní. A pak už jsem se věnovala dětem a různě jsem po chvilkách psala a tak. Ale to gro už jsem jako měla nasycený. Takže když se vrátím k té úvaze vlastně o tom, proč mám v životě vlastně tolik té jiné práce, než je ta práce na mých projektech a na knize. A tak vlastně to souvisí i s nějakou finanční stránkou věci a s tím, že 100% mám menší zisk, než bych mohla mít. Ale vlastně já si tam jako to, my opravdu ten životní styl máme tak jiný, že vlastně snižujeme dost náklady tím, že žijeme na venkově, že si dost věcí vypěstujeme. Že v podstatě nemáme, tím, že mám tak práci, která mě natolik naplňuje, tak já vlastně nemám vůbec potřebu jezdit třeba na dovolené. Že já jako vlastně každý den si organizuju tak, abych tu malou dovolenou měla v rámci toho každého dne. Abych jako si zašla do lesa nebo udělala nějakou práci na zahradě a odpočinula si od počítače. A myslím si, že vlastně minimalizuju náklady i takový ty jako na všechny speciální vybavení, na speciální sporty a mobily, počítače a všechny ty lákadla, které jsou ve městě, tak vlastně neobměňuju vůbec tak často. Takže tím si můžu vlastně jako dovolit potom ten život, který mi přijde jako ve větší rovnováze a nemít takovou tu představu, já si občas představuju, jak se dělá, jak je lis na mošt a teď se vlastně jako ta šťáva lisuje, tak jsem si vždycky připadala, že jako jsem všechno organizovala v té domácnosti tak, abych měla maximum času na ten výkon, takže jsem utahovala vlastně obrazně ten šroub, abych ze sebe vycucala nejvíc té šťávy. Ale pak jsem si, čeština má nádherný slovo na to, pak jsem si připadala vyšťavená, vlastně jako vycucená. A nebyla v tom ta rovnováha, chyběla tam ta vlastně výživa duše, nebo to tvoření, který nám dává takovej zdroj radosti. A díky tomu pak nepotřebujeme možná všechny ty exotický dovolený a tak. Tak to mi přijde vlastně asi jako důležitý pro nějakou souvislost toho, jak vznikají moje knihy. Teď vlastně bych vám možná řekla
úplně prakticky takové ty věcné informace o spolupráci s nakladatelstvím, o tom, jak o smlouvě, o tom, jak vlastně, pokud někoho zajímá vlastně, jak vzniká kniha nebo chce napsat knihu, tak jak to mám já. Já jsem úplně tu první svoji knihu, což je teda tahle ta, která vycházela v době, kdy opravdu jako jsme někdy před 17 lety, kdy žádné knihy s krásnými fotkami a kuchařky moc nevycházely. Bylo jich opravdu jako minimum. Tak já jsem tehdy byla v situaci totálně přetížená z podnikání, kdy mě už bolelo celá polovina těla a kdy už jsem trošku neměla sílu dál na to podnikání. A tehdy jsme po dlouhé době si dopřáli víkend a náš pes ochrnul na tom víkendu na chalupě a nemohli jsme se vrátit do té Prahy. Takže tehdy já jsem s ním zůstala na venkově. A tak začalo psaní mé první knihy, protože já jsem celých těch několik let, co jsme podnikali v biopotravinách, tak jsem stále spolupracovala vlastně s novináři a stále jsem zodpovídala stejné otázky, jako proč je biodražší, jak to souvisí s krajinou a tak dál, jestli se tomu dá důvěřovat. A já jsem to tehdy vlastně celé sepsala do téhle knihy, když jsem zůstala na tom venkově s tím psem. A takhle vlastně vznikla ta kniha, ale neměla jsem nakladatele. A opravdu ta náhoda byla taková tak neuvěřitelná, nebo nenáhoda, že se mi ozvala Martina Boledovičová, majitelka nakladatelství Smart Press tehdy, která rozjížděla nakladatelství a v podstatě mi nabídla, jestli u ní nechci udělat knihu, protože o mě četla někde v médiích a já jsem tu knihu v podstatě měla hotovou. Ale nakladatelství Smart Press, u kterého teda vydávám všechny knihy, tehdy úplně bylo v plenkách, myslím, že moje kniha byla druhá, takže začínali. A my jsme s Martinou Boledovičovou měli jiný názor trošku na tu knihu. Ona měla představu takové jako levné příručky, bez fotek. Já jsem chtěla krásnou knihu plnou fotek, která by opravdu jako změnila vnímání lidí, vnímání biopotravin u lidí. A chtěla jsem spolupracovat vlastně i s nejlepšími odborníky a to myslím se prolíná ve všech těch mých knihách, že jsem fotila s Alenou Hrbkovou, což je žena, která je jedna z nejlepších fotografek na jídlo a nejzkušenějších u nás. Měla jsem vynikající grafičku a i kuchaře, s kterýma jsem spolupracovala. Takže vlastně, ale byl tam problém, že vlastně tím vznikaly obrovské náklady a my jsme s Martinou Boledovičovou tehdy se rozhodli, že vlastně půjdeme do toho vztahu společně podnikatelského. Takže a tam vznikla naše první smlouva, vlastně, která není typicky autorská. Takže já to nemám tak, že bych měla klasicky autorskou smlouvu, ale v podstatě díky tady té první knize, která tehdy stála téměř milion vyrobit, protože tehdy vlastně i fotky byly mnohem dražší než dneska a tak. Tak jsme se rozhodli, že do toho půjdeme na půl a já jsem tehdy oslovila velké množství výrobců biopotravin nebo různých firm, které se v ekologickém zemědělství pohybovaly a podařilo se mi vlastně tehdy získat velké množství peněz. A ta kniha se podařila vydat v téhle krásné kvalitě. A takže tím jenom chci říct, že celá ta práce moje je trochu jiná než běžně autorská. I když vlastně spolupracuju s nakladatelstvím, tak já jsem ta, která dělá úplně všechno až do finálního PDF-ka. Že já vlastně vím doslova o každé fotce, každém slově a moje práce končí tím, když je hotové PDF-ko, včetně všeho v podstatě jako korektur, fotek a všeho a je to připravené k tisku a v tu chvíli já to předávám nakladatelství a nakladatelství pak dělá tu práci, že teda knihu distribuje a společně děláme propagaci a tak. Když to
běžně nebo většinový model u autorů je tak, že napíšou text ve Wordu a v podstatě odevzdají wordovský dokument a nakladatelství má potom teda svého fotografa, grafičku a další spolupracovníci, kteří potom už a redaktory, kteří vlastně tu knihu připravují k tisku. Že to je asi jako základní rozdíl, že já vlastně si řídím úplně jako celý ten proces od začátku do konce. Takže vlastně od prvního nápadu tak mám tým lidí, mám teda a je zajímavý, že celých těch 15 let spolupracuju v podstatě se stejnými lidmi. Tak tím je to možná pro mě jako moc krásný, že to vždycky tak nějak plyne, už přesně víme, co od sebe čekat. Takže já vlastně si připravuju všechny i témata k focení, takže když třeba teď vzniká ta kniha Rytmus roku, tak to bylo tak, že jsem každý měsíc přijel za mnou fotograf k nám domů, fotili jsme, co vaříme, co doma pijeme, co se děje na zahradě a zároveň jsem každý měsíc naložila auto plné nějakých divokých plodů a všeho, co jsem potřebovala fotit a jídel hotových a jela jsem do Prahy za fotografkou Alenou Hrbkovou, se kterou jsme potom vlastně všechno fotili. A když takhle to probíhalo téměř 2 roky, kdy jsem sbírala ten obrazový časozběrný materiál a k tomu psala, pak vlastně spolupracuju takhle aktivně s grafičkou, s kterou v podstatě ladím každou stránku, tak spolupracuju s jazykovými korektorama a nakonec teda to odevzdám. Takže pro mě je to opravdu ta tvorba od A do Z a možná i proto taky vlastně každá ta kniha vzniká třeba 2,5-3 roky, protože je to opravdu poctivá, velmi poctivá práce. A možná i to stojí právě za tou úspěšností možná těch knih, protože všechny ty fotky jsou úplně autentický. Fotobanku používáme úplně minimálně, někdy dokonce v některých knihách téměř vůbec. Já vlastně jsem původem vystudovaná učitelka, takže je možný, že to pedagogické vzdělání já jsem nikdy neučila, ale je pravda, že celý život vlastně učím ne děti, ale lidi, jak žít zdravěji a víc v kontextu s moudrostí přírody. Tak vlastně možná já vždycky všechny ty složité informace a vědecké studie jako hodně dohloubky nastuduju a pak to srozumitelnou formou předávám dál a vždycky se obklopuju jako skvělýma lidma a odborníkama, takže třeba i v té knize Rytmus roku jsem chtěla spolupracovat s několika lékařkami, s několika bylinkářkami, protože dneska se v knihách tak jako na internetu šíří obrovské množství různých dezinformací a já jsem chtěla, aby to tak jako nebylo. Takže opravdu jako jsem si vzala jako partnery k té knize lékařky, se kterými jsem vlastně konzultovala každý měsíc různé věci. A to nakladatelství v podstatě mi tady ten časozběrný materiál vlastně financoval. Takže to je jako důležitý možná pro pochopení celé té souvislosti, že ta spolupráce je natolik podložená důvěrou a vlastně i zkušeností, že ty knihy se prodávají a že jim lidi důvěřují a že si je předávají mezi sebou v podstatě a že se na ně dá spolehnout, tak nějakým způsobem se prodávají pořád, i když už třeba některá z nich vyšla před 12-13 lety, tak je to pořád nějaký i pro mě zdroj příjmu. Takže to je vlastně tak úplně jako letem světem k tomu, jak ty knihy vznikají. A ještě přemýšlím teď, že jsem vlastně se rozhodla pro úplně jakoby malý posun jako do toho audio světa. A to vzniklo taky tak spontánně, tak jak podobně, jak vznikají všechny moje projekty, že jsem předčítala někde malou ukázku z té knihy a nějaká žena, jedna žena mi řekla,
to je moc krásný, to chci poslouchat. A já jsem v podstatě během týdne věděla, že to zorganizuju a hned jsem věděla s kým a jak to budu namlouvat a tak. A dala jsem si kurz rétoriky, alespoň takový základní, jenom jako, abych věděla, co to obnáší. A pustila jsem se do toho, takže dneska vlastně to bude první moje kniha převedená do audioverze, bude ta Rytmus roku a tím, že ona je organizovaná po měsících, tak každý měsíc bude vlastně, každému měsíci bude věnovaná jedna audiokniha, takže vzniká teď 12 audioknih. Kde jsi byla na kurzu rétoriky? Jak dlouho trval a děláš si průběžnou hlasovou přípravu? Tak to je úplně, to je téma, v kterém jsem úplně nejmenší odborník a je to úplně nová aktuální moje zkušenost, ale jenom možná to ukazuje, jakým způsobem pracuju, že vlastně vždycky se snažím jít do toho tak nějak jako naplno. Já jsem nejdřív zkusila si namluvit první měsíc bez jakékoliv průpravy a v podstatě jsem zjistila, že to má svoje rezervy, že to není úplně jako dobrý, nebo že to nemá úplně tu energii, kterou bych chtěla. A pak jsem neměla žádný profesionální kurz, ale moje kamarádka vystudovala Radka Mišková, která se zabývá audio, video, také víceméně částečně na volné noze. Tak vlastně mi udělala takový speciálně pro mě na míru kurz na několik hodin a dala mi praktické jako různé doporučení, ale musím říct, že těch asi 3-4 hodiny, které jsme spolu na tom strávili, jako posunulo to čtení o víc než o 100%, jako, nebo úplně jako diametrálně. Takže jsem se učila jako vnímat to, jakým způsobem v tom čtení projevit v tom hlase tu emoci. Učila jsem se o tom, jak každé slovo má právo na život a jak je třeba dobře artikulovat a vyslovovat, jaký význam má pauza a ticho pro zvýraznění jako určitého významu třeba nebo zdůraznění. A potom mám spousta takových cvičení, které když jdeme natáčet, tak si je dělám jako tady jako jedno z nich je, že se různý dělá jako různý druh dechu a různě se dělají takový ty jako ouvex a vezme se do pusy mrkev a čte se text s mrkví nebo se špuntem od vína a tím se vlastně uvolní ty svaly. Ale takže těch technik je celá řada. Ale myslím si, že pro mě bylo hlavní to, že jsem se přestala bát projevit a dát do toho tu emoci, jako opravdu tu knihu vyprávět, aby zaujal jenom ten hlas i bez těch obrázků, protože největší síla té knihy jsou prostě překrásné fotografie. To je kniha, která je doslova jako srdce se raduje nad těma fotkama, takže já jsem potřebovala vlastně to přenést, tuhle atmosféru té knihy i svým hlasem a cítila jsem, že bude nejlepší, když to přečtu sama, protože cítím zatím tu svoji vlastně, ty texty jsou hodně poeticky psané, je to taková můj táta, který je velký znalec literatury, tak říká, že píšu poetickou prózu s naučným přesahem. Takže já jsem potřebovala vlastně tu poetičnost dostat k těm posluchačům skrz vlastně ten svůj prožitek. Takže to se povedlo. Nebo daří se to. A je to ještě celý podložený takovým krásným pianem, takže protože můj švagr je hudebník, tak mi k tomu nahrál piano, takže má to i podtext jako podkreslení hudbou. Tak to je k audiu. Ale to je opravdu něco, kde jsem nejmenší odborník. Můžeš přiblížit proces vzniku knihy a jak na sebe navazují jednotlivé fáze? Možná jsem to na začátku trošku nastínila, ale opravdu se mi to jako hodně mění. A původně u těch prvních tří knih jsem měla hodně jasný plán. Takže jako jsem měla jasně daný plán témat, v podstatě šla jsem hlavně jako po tématech. Vytvořila jsem si strukturu, kterou jsem psala
A takže už od začátku jsem věděla, kde je A té knihy a kde je asi tak Z. Ale vlastně fotky většinou vznikaly až poté, anebo už jako v průběhu, ale u prvních knih v podstatě až ke konci, když jsem měla všechno napsané a věděla jsem, co potřebuji zdokumentovat. Důležité je říct, že všechny ty moje knihy jsou z půlky vždycky nějaké čtení a z půlky jsou to kuchařky. Takže nejsou to kuchařky jako sami o sobě, ale je tam vždycky třeba 80 receptů. Takže to, vždycky to gro bylo vlastně to focení těch receptů. Takže vlastně většinou ty fotky vznikaly jako jakýsi ilustrační doprovod těch témat, o kterých jsem psala, ale většinou až po napsání. A fotky receptů průběžně většinou, protože když jich je 80 a na jeden den focení třeba zvládneme 7 jídel s tou profesionální fotografkou a to je jako maximum, tak vlastně to musím mít. A navíc já vždycky fotím tak, abychom mohli tu sezónu nechat vstoupit a promluvit na těch fotkách. To znamená, že já jenom snad první knihu, kdy jsem s tím neměla vůbec zkušenosti, tak jsme fotili všechny recepty v létě. Ale pak ty další knihy, už jsme měli to focení rozvržené do celého roku. Právě proto, aby ty talíře, aby ty fotky těch talířů přímo mluvily už sami za sebe, aby bylo jasné, co tam je za dekorace, jaký tam používám byliny, zeleniny, suroviny, aby i bez toho, aniž by lidi moc četli ty informace kolem, tak aby viděli, že je to jídlo buď zimní nebo letní. A přímo z té fotky. Takže to jsem se skrz ty 4 knihy, jak vznikaly, postupně učila, jak tam musí ta opravdovost být na té fotce vidět. Až postupně, když vemu, jak vznikaly fotky u té poslední knihy, té Rytmus roku, tak tam fotky vznikaly 2 roky, naprosto v průběžně toho, jak jsem psala. To vůbec nebylo tak, já jsem totiž, ta kniha byla jiná tím, že já jsem vůbec nevěděla na začátku to A ani to Z. Já jsem začala nějakou vizí, že potřebuji časozběrný materiál a začala jsem ho sbírat. Takže v podstatě tahle kniha začala focením, což bylo pro mě zvláštní a nepochopitelný, protože ty dřívější knihy byly vlastně obráceny. Já jsem měla časozběrný materiál a v průběhu toho, když jsem vlastně jsem začala psát ty témata. Takže já jsem, ono by se to dalo převést trošku třeba na nějaký jako cestopis nebo něco takového. Já jsem zachycovala vždycky v tom daném měsíci, co prožíváme, co se děje v přírodě, co je, ta kniha je celá vlastně o tom, jaké pomocné ruky nám dává příroda, nebo pomocnou ruku nám podává nejbližší příroda, kterou jsme obklopeni. A já jsem vždycky, abych to napsala úplně jako, abych dobře zachytila jako ten moment toho, co jsem chtěla zachytit, tak já jsem psala vždycky v tom daném měsíci. Takže třeba leden jsem, nebo témata spojená s lednem v té knize, jsem psala jenom v lednu. A takhle to bylo, to samé. Já jsem nemohla v zimě psát o létě. Takže ta kniha nemohla, ona vznikla tak dlouho i proto, že se na ní jakoby nic nedalo urychlit. Že to bylo vždycky, já jsem musela být úplně propojená s tím, co vařím, co dělám, co zpracovávám a k tomu jsem vždycky vyjela ještě za tou nějakou lékařkou, která zase mi dala, jedna mi dala pohled tradiční čínské medicíny, jedna pohled ajurvédy, jedna pohled antroposofie, na to, jak my jako lidi, jako malá příroda souvisíme s tou velkou přírodou a jak to všechno, co se děje v tom ročním období venku, se děje i uvnitř v nás a jak se to projevuje a jak na to můžeme reagovat. A já jsem hledala i syntézu mezi těma dle všema směrama. Ale vždycky jsem to téma toho měsíce, včetně jak focení, tak psaní, se odehrávalo v tom měsíci. A pak za rok jsem vlastně navázala na ten v lednu
leden další rok jsem navázala na leden. Viděla jsem, co mám zpracovaný, zjistila jsem, že mám tolik materiálu, že bych o každém měsíci mohla vydat samostatnou knihu, a pak jsem vlastně zkracovala a vybírala a upravovala a ladila fotky. A ten třetí rok, nebo no, třetí rok, jsem potom už to téma zpracovávala s grafičkou. Takže vlastně jakoby zase jsem v lednu zpracovala leden, ale už do té finální podoby. Takže v průběhu ledna loňského roku vlastně jsme s grafičkou měli hotový v podstatě celý leden té knihy. A takhle jsme pokračovali dál. Takže to byla taková takový fakt živý proces vlastně. No. Máš u focení i kuchaře, nebo jídlo přivezeš už připravené? Hodně se to liší a já už to mám jako tolik zkušeností, že hodně věcí předpřipravuju doma, takže přesně vím, co připravit, abych urychlila vlastně to focení, protože mám vždycky kuchařku, teda mám vždycky food stylistku a mám fotografku, ale pracujeme spolu prostě 10-12 let, takže jsme naprosto sehraný, takže já vím, že když přijedu v 10 do Prahy nebo v 9:30, tak jedeme, dokud je světlo, a v podstatě tak trošku bez zastavení a úplně jedno navazuje na druhé. Takže díky tomu jsme schopni udělat tolik fotek. A vždycky ještě fotografce do toho podstrkávám různé malé fotky, takové ty jako zátiší, na co nepotřebujeme food stylistku, jako když tam je chleba s klíčkama nebo prostě nějaká bylina ve vodě nebo tak. Tak to já mám vždycky přesně připravený seznam, co fotíme, a ještě seznam fotek, co kdyby vyšel čas, tak co tam podstrčím fotografce, abychom se jako posunuli, protože prostě takováhle bychle o 550 stranách, prostě to je obrovské množství focení. Takže, abych odpověděla přesněji, nějakou třeba polovinu věcí vezu, když jsou to třeba i koláče nebo tak, který nepotřebují úplně jako tu finální úpravu na místě, tak je i upeču doma, ale pak s tou food stylistkou, což je v podstatě i kuchařka, tak lecos ona mi dovařuje, mezi tím já organizuji s fotografkou, hledáme třeba to nejlepší umístění nádobí. Já vždycky mám plné auto těch dekorací z naší zahrady a z okolní přírody, protože to se v Praze jako nedá vlastně najít, takže já chodím do auta a prostě plný auto je šípků, trnek, rakitníků, listů, bylin, jo. Teď samozřejmě mrkví, která je obalená hlínou a tak, takže aby fakt jako jsme co nejvíc zachytili jako tu dobu. A takže to je vlastně takovej, je to tak, opravdu takovej systém, že nic se tam nekašíruje, to se tak jako často říká, že jsou to různě, že se to různě lakujou ty jídla, tak to my nic takového neděláme. U nás je to jídlo úplně jedlé se vším všudy a fotím s Alenou Hrbkovou, což je fotografka, která má obrovské zkušenosti a dělá i vlastně, myslím si, že takhle vydala knihu ve Smartpressu o tom, jak fotit jídlo, což může být velmi zajímavý pro všechny blogery, kteří se zabývají jídlem. A vím o tom, že uvažuje o tom i dělat kurzy focení, protože já, když ji vidím fotit, to je pro mě neuvěřitelný zážitek. Já jsem fotila s kvantou fotografů, když třeba děláme pro různý média, takže mám veliké srovnání. Ale Alenka, to je něco, co prostě máte v sobě, a když někdy fotí i téměř ve tmě a ty jídla vypadají fantasticky a úplně přirozeně, takže vlastně samozřejmě její práce stojí, je velký, nebo ona je obtisklá taky v těch mých knihách, protože je to opravdu velká profesionálka. Stejně tak současně kromě toho, těch fotek, které děláme u ní v ateliéru v Praze, tak fotíme v terénu, to znamená, ale to nedělá Alenka Hrbková, protože na to by ona neměla vůbec jako kapacitu, protože je vytížená fotkama jídel, fotí všechno možný, tak na to jsem měla ještě dva fotografy, který vlastně za mnou jezdili do terénu, a já jsem vždycky, když přijela, tak zase jsem měla seznam toho. Teď třeba touhle dobou před pár lety jsme fotili polníček, kozlíček, ptačinec, kopřivy mladý, a přesně jsme, jako já jsem potřebovala, abych
vlastně v tom se projevuje ta moje, to moje studium pedagogiky, jo, že vlastně, nebo pedagogické fakulty, že já jsem přesně vím, jak to lidem vysvětlit, aby to bylo srozumitelné, aby to dobře viděli, aby dobře viděli rozdíly. Když nepozná jednu bylinu, tak jsme ji nafotili teď v březnu a nafotili jsme ji i v květnu, aby viděli, jak si mohou vlastně poznat, jestli to je ona nebo ne. Takže to je prostě takový proces ocení nádherný. Je to vlastně celý, je to tvorba, takže pro mě ta tvorba není jenom to psaní, ale i tohle, když tady všude lezu po zahradě a nakládám to do auta, to všechno je, jo, nebo když vaříš, já nevím, sérii šípků nebo pampelišek, tak trhám pampeliškový kořeny, aby byly obalený hlínou, nebo šípkovou marmeládu, uvařím domů a přivezu to potom, uvařím doma, ale přivezu to k Alence už v různý fázi rozpracování, takže mám v jedné sklenici šípky rozvařený, v jedné přepasírovaný, v jedné celý, abychom to tam vlastně už velmi jednoduše všechno představili a lidi viděli všechny ty fáze. Co se ti osvědčilo při propagaci knihy a jak ji dostat k těm správným lidem? Já děkuju za tu otázku. A sama vlastně, sama na ní hledám odpovědi, jo. Protože já si myslím, že se mi podařilo v době tištěných médií si vytvořit nějakou svoji, já nevím, jak tomu říkáte odborně, nějaký ten svůj osobní kapitál nebo prostě značku, svoje dobrý jméno. A to se mnou jako nese. A takže vlastně, když teďka já jsem měla opravdu po tom rozvodu takovej docela útlum, já jsem nebyla schopná psát, a takže jsem měla pauzu a dělala jsem hlavně na aktualizacích těch knih, protože tím, že se pořád prodávají, ale už jsou třeba vydaný před 12 lety, tak já vždycky potřebuji, aby ty lidi, kteří si ji koupí, tak měli ty nejaktuálnější informace. Takže vlastně vždycky po pár letech to celý projdu a zaktualizuju, protože ty informace v oblasti výživy i různý druhy produktů, protože já i odkazuju na dávám tam spousta praktických rad, kromě té filozofie, jako která je celá zatím, tak to aktualizuju, takže jsem měla takový jako mezidobí, kdy jsem vlastně vůbec nebyla vidět. Já jsem před těma, než se mi narodili děti, a to je, mojí starší dceři je 14 let, tak já jsem byla hrozně moc vidět v té době, jo, včetně jako televize, médií a tak, ale vlastně pak jsem se stala maminkou, tak to jsem se utlumila trochu a pak jsem vlastně po tom rozvodu jsem se úplně jako utichla a mě tím pádem, já jsem prošvihla vlastně nástup těch sociálních sítí a já už jsem se do nich nikdy nenapojila, takže já to s nima neumím a ani nějak na ně neumím mít čas nebo prostě nerozumím, že já opravdu jakoby tu propagaci přes sociální sítě mám velmi slabou. Něco dělá nakladatelství SmartPress, ale jako tam si myslím, že opravdu moje síla není. Já Instagram jsem si založila v době, kdy byl COVID a domácí škola a chtěla jsem a měla jsem rozpracovanou tu knihu Rytmus roku a už mi přišlo líto, že vlastně že pořád ji nedáváme k lidem, takže jsem si říkala, no to s domácí školou bude trvat zase další rok, tak já dám už lidem aspoň něco přečíst, protože jsem měla plný počítač těch nádherných textů a nádherných fotek. Tak na základě toho jsem si asi, já nevím, to 2 roky založila Instagram, tak to je jediný, co mám, ale vlastně nemám ani Facebook. Takže v tom jako moje silná stránka určitě není. To jako vím, ale v čem je ta silná stránka je, tak si fakt myslím, že je to dobrý jméno těch 20 let spolupráce s tištěnými médii. Pak si myslím, že to se projevilo třeba i při tom podnikání, protože když jsme s mým mužem, nejdřív jsme měli tu firmu Albio a potom jsme zakládali biopekárnu Zemanka a když vlastně jsme ji rozjížděli, tak já jsem měla tak velkou databázi médií, s kterými jsem měla velmi jako poctivý vztah, řeknu, a osobní a vždycky jsem jim dělala neuvěřitelně jako dobrý materiály, a což novinářům usnadňuje život.
Vždycky měli nádherné fotky, vždycky měli skvělé texty, všechno, co potřebovali, takže vlastně velmi jednoduše to jako překlápili do těch médií. Tak my jsme najednou i v té Zemance jako ze začátku téměř nepotřebovali vůbec vynakládat peníze na reklamu, protože v těch prvních letech, kdy jsem tam ještě působila, tak vlastně to všechno jelo na základě toho, že já jsem oslovila média a všichni nám vlastně jako otiskli tiskové zprávy. A nebo když vyšla teď kniha Rytmus roku, tak dělali jsme křest a tiskovou konferenci se Smartpressem, tak nám prostě přijde třeba 80 médií. A takže já tam mám vlastně jako tady tuhletu hodnotu, která vlastně, i když se to zdá, že tištěná média nefungují, tak oni se, že tím, že se překlápí na ten online prostor, tak zřejmě pořád to nějakým způsobem jako funguje. Ale já si myslím, že mám obrovský nevyužitý potenciál jako v tom, v té propagaci, jo? Protože já bych, že jo, mohla dělat jako různý, psát blogy a komunikovat na sítích a dělat kurzy a to všechno by jako otevíralo zase prostor pro oslovení dalších lidí, že jo, ale takže já spíš jako vidím, že tohle tam jako funguje a teď třeba jsme se měli strach udělat větší náklad, my jsme většinou tiskli vždycky ten první náklad 10 000 kusů a teď jsme měli strach, protože ta kniha je drahá, je to kniha za 1 000 korun, to poslední, a byla nesmírně nákladná, že jo, tím, jak dlouho vznikala a kolik odborníků do toho bylo zapojených. A tak jsme s nakladatelkou se trošku báli té ceny, co to udělá, tak jsme vlastně jako vytiskli jenom 6 000 kusů. A neudělali jsme v podstatě kromě základních oslovení médií nic jiného. A já jsem to dala na Instagram, a kde nemám ale žádný jako obrovský množství lidí, takže a my jsme během 3 měsíců prodali těch 6 000 kusů a teď už jsme museli dotiskávat a bohužel dotiskáváme teď teda o 30% s dražšíma nákladama, no. Ale takže i přes tu vysokou cenu, já si myslím, že prostě lidi mají důvěru v kvalitu těch informací, které v těch knihách jsou. A to je možná asi to nejvíc, že jsem vždycky psala a všechny moje výstupy jsou absolutně poctivý, upřímný, plný mých osobních zkušeností, já nejsem vlastně jako v ničem rychlokvaška, co se týče těch výstupů. Takže možná to lidi z toho cítí a možná i cítí tu obrovskou radost, s jakou já pracuju, protože pro mě je to vždycky jako zavřít se do pracovny a mít možnost chvíli psát, tak to je jako, že jsem odjela na dovolenou a vracím se občerstvená a šťastná. Tak, a možná tohle v těch knihách je obtisklý. Já jinak vlastně nevím, já na to recept nemám. Živí tě výhradně knihy nebo i další aktivity? Určitě ten, pro tu finanční představu je důležitý ten kontext. Živí mě knihy, ale je pravda, že je potřeba říct, že ty moje náklady jsou snížený. To, co všechno jsem vyprávěla na začátku, že to nejde jako úplně odpojit. Že já vlastně spousta peněz vlastně jako ušetříme tím, co si vypěstujeme, co si zavaříme. Když si na celou zimu zavaříme rajčatové omáčky, tak je pak celou zimu nekupuju. Stejně tak nekupujeme skoro žádné čaje a tak dál, takže to je, a já nevím, jestli bych se uživila knihama, kdybych měla ten životní standard takový, že bych potřebovala jezdit 2x ročně na exotickou dovolenou a nebo, já nevím, na lyže a dělala golf a dělala spousta jiných speciálních aktivit a tak. Já mám prostě aktivity, které jsou velmi levné a nenákladné, že chodím prostě do lesa a na zahradu a to vlastně nic nestojí, takže můžu říct, že mě knihy živí, jo, ale je to vlastně o tom životním standardu. A pak ale součástí
je důležité ještě říct, že vlastně na sobě nemám žádnou velkou hypotéku, protože v rámci rozvodového vypořádání prostě mému manželovi zůstala biopekárna Zemanka a já jsem zůstala s dětmi vlastně v domě, tím pádem bez hypotéky. Takže to si myslím, že pro každého na volné noze je obrovské osvobození, protože to je potom vlastně jako to je ten největší náklad. A pokud já nemám žádnou potřebu obměňovat mobily, auta a další věci, tak jsem s ním úplně jako v pohodě. A je neuvěřitelný, že vlastně opravdu ty knihy mě živějí tak, že vlastně můžeme žít docela na hezký jako úrovni. Ale je to prostě součást rozpočtu. Není to část rozpočtu je partner, část rozpočtu jsem já, část rozpočtu jsou alimenty, který mám. Ale i ty knihy, i která, já nevím, třeba Nová biokuchařka, která vyšla, kdy to ona vyšla? Tady v roce 2016. Tak vlastně do dneška já s ní mám příjem. I vlastně tím, že se ty knihy pořád prodávají, tak já každý měsíc mám ze všech těch knih nějaký příjem. A tím, že já mám speciální smlouvu s nakladatelstvím, já nemám prostě 10% z prodeje, tím, že já jsem na začátku do toho šla vlastně jako spolupodnikatelka, nebo dalo by se říct, že jsme nesli společně to riziko, protože jsme nevěděli, jestli ta první kniha na tom trhu uspěje a stála nás příliš hodně peněz a ta nakladatelka nechtěla do toho rizika jít sama. A mně se podařilo ty finance najít u těch vlastně firem. A to ještě jsem byla velmi omezená tím, koho oslovit, protože já nemůžu na inzerci nebo jako partnery oslovovat firmy, které nějak nesouvisí s tím, o čem píšou, o čem já píšu. Vlastně já můžu oslovovat jenom firmy, které se pohybují v oblasti ekologického zemědělství, biopotravin, které dělají přírodní kosmetiku a nebo cokoliv, co nepoškozuje lidské zdraví a přírodu. Já vlastně nemůžu, já nemůžu oslovit jako kohokoliv. Ale podařilo se to tehdy zafinancovat vlastně tu knihu tak a tím já mám jako lepší a myslím si, že na poli jako autorských smluv dost jako výjimečnou smlouvu. Jak dostat do médií téma, které je okrajové? Je pravda, že já jsem i dokonce přemýšlela o tom, že z těch 20 let na volné noze jsem těch prvních 5 let byla spíš podnikatelka, než že bych psala. Ale já jsem vlastně celou tu dobu dělala, pro sebe jsem si to nazvala tak, jako že jsem byla mluvčí biopotravin, jo, a mluvčí ekologického zemědělství. Protože já jsem obrovské množství času z toho, co bych se potřebovala věnovat podnikání, tak najednou se ukázalo, že já jako do noci a pořád jsem vlastně dělala různé tiskové zprávy a rozhovory a články do novin. A mě to ubíralo hodně času z toho podnikání. Takže, ale to byla doba, kdy jsem měla dost energie a myslela jsem si, že ji mám neomezenou a tak prostě člověk je mladý a nemá děti, tak se často zdevastuje takovým způsobem. Ale jak jsem postupovala, tak je nasadím to na jídlo, protože to tam na tom bylo nejvíc uchopitelné. My jsme vlastně spustili podnikatelský projekt a téma biopotraviny, ekologické zemědělství jsme chtěli dostat mezi lidi. Jsme v roce 2002, kdy opravdu kdy to bylo tak, že kolem výloh těch našich bioprodej nebo biorestaurace chodili lidé a říkali, jo, to je to nějaký bio, to je sojový řízek, nebo to je to zrní a to jsou ty klíčky. Tak to bylo tak všechno, co se vlastně o tom vědělo. A vůbec se netušilo, že je to maso, že je to slanina, že to může být víno, že je to prostě to nejnormálnější jídlo, které příroda stvořila a které by vlastně žádnou nálepku mít nemělo, protože je normální. A tohle já jsem začala vysvětlovat a do dneška to vlastně teda ale vysvětluju. A i když si myslím, že ta informovanost je po těch 15-20 letech úplně dneska jinde a možná je těch informací až příliš hodně. Takže já jsem měla výhodnou polohu v tom, že nebyly žádné informace a že si myslím, že to začínalo být zajímavé.
pro lidi. No a já jsem to začala dělat prostě atraktivní formou. Že když to třeba ukážu na tom jídle, tak když jsem šla na nějakou tiskovku dřív, než já jsem je začala organizovat, tak tam většinou bylo několik farmářů nebo různých představitelů ekologického zemědělství, mužů, kteří vlastně nebylo tam většinou žádné občerstvení nebo takové, které bylo úplně neatraktivní, jak vizuálně, tak chuťově. A většinou to bylo i v takových neúplně atraktivních prostorech. A prostě tohle všechno si myslím, že sehrálo roli, že my jsme najednou měli krásnou restauraci, možná si někdo bude vzpomene Albio v Truhlářské ulici, a tam jsem pozvala zajímavé farmáře a já sama jsem tam vyprávila o tom, co biopotraviny představují, ale hlavně jsme vždycky udělali prostě krásné občerstvení, které hrálo všema barvama. Z pohledu dneška je to naprosto jako dneska normální kvalita, že je to krásný, že tam jsou byliny, že jsou tam jedlí kytky. Před těmi 20 lety to bylo naprostý zjevení. A teď ty novináři ochutnávali a na vlastní kůži jako zažili ten prožitek, že je to výborný, že je to krásný, že co je zdravý, to může být lahodný. A to byl, myslím, že úspěch těch tiskových konferencí a i té mé první knihy, že něco, co lidé předpokládali, že je jako trochu nechutný a že je to vlastně dieta a že se přitom nedá žít, tak my jsme jako ukázali, že je to lahodný, krásný, že to je i maso, že to jde napříč veškerýma potravinami, že to není žádná dieta a že to není žádné, že nijak jako omezující, ale dali jsme možná těm novinářům opravdu jako pocítit a ochutnat ten prožitek. A vždycky to bylo tehdy o tom, že přišli, měli občerstvení, měli vždycky dostali sebou i různé jako na ochutnávku jako pro potraviny a vždycky hlavně dostali, tehdy se dělali preskyty, to je opravdu historie, jo, jako vždycky dostali krásně zpracovaný téma, dostali k dispozici fotky profesionální, takže oni to potom jako velmi jednoduše překlopili a věděli. Najednou já jsem pro ně začala být záruka, že jakoukoliv informaci jim poskytnu, tak oni věděli, že mají prostě nádherný materiály a důvěryhodný, protože já jsem ještě vždycky nechala jako promluvit i odborníky z různých stran, kteří by si třeba mohli i protiřečit. Jo, ale našli jsme vždycky něco, na čem se všichni shodnou. Takže možná to bylo fakt o tom, že takhle vznikala ta jako důvěra médií a na tom jsem to potom vlastně stavila už celý. No. A stejně tak to vznikalo i u Zemanky. Vlastně byly to dokonale vyladěných 9 druhů sušenek, které měly jako krásný obal a když k nám přijel zájezd s novináři, tak všichni dostali ochutnat, všichni si to celý prošli, všichni dostali sebou sušenky, dostali nádherné fotky z výroby. Zároveň tam to nebylo jenom čistá propagace, ale vždycky se něco dozvěděli. To znamená, vždycky se dozvěděli o tom, já nevím, co je to špalda, proč je něco bezlepkovýho, jestli je bezlepková dieta jenom móda. Vždycky to bylo jako povznesení ještě o něco zajímavého, že to nebylo jenom jako ten obchodní spolupráce. Když třeba si vzpomínám teďka, když jsme dělali tiskovou konferenci k nové biokuchařce, což byla takové jakoby aktualizovaná verze té staré kuchařky, která ale už reagovala, ta první reagovala na prostý nedostatek informací a tato druhá už reagovala na to, že těch informací bylo tolik, že lidi začali být naprosto dezorientovaní, co vlastně mají jíst. Já jsem tou knihou na tohle reagovala a já jsem tehdy vlastně, takže to byla jakoby po 10 letech vydaná ta stejná kniha, ale v podstatě úplně předělaná do nové verze. A já jsem vlastně i celou tu tiskovou konferenci tehdy jako pojmula tak, že jako co se za těch 10 let změnilo v různých oblastech. Takže jsem tam měla špičkového šéfkuchaře, který vysvětloval těm novinářům, kam se posunula gastronomie za 10 let.
Tak jsem tam měla Margit Slimákovou, která vysvětlovala, jak se posunula věda o výživě za těch 10 let. Pak jsem tam měla lékařku, která vlastně vysvětlovala, jakým způsobem se změnil přístup ke zdraví vlastně, jo, a celý nám to pokřtil Pavel Maurer. Takže vlastně kromě toho, že se ti lidé jako dozvěděli, že vyšla nová kniha a měli to téma představený, tak ještě měli vlastně řadu dalších doplňkových témat s tím souvisejících na velmi vysoký úrovni a velmi jako důvěryhodného zdroje. Takže vždycky jako jsme kloubili to, aby se těm lidem u nás bylo příjemně, dobře, aby byli opečovaní a zároveň, aby se dozvěděli něco, co můžou ve své práci dobře použít a co je užitečný. Mě vlastně celá ta linka té mý práce už od vysoké školy, to je vlastně pravdu jako 20 let. Já jsem jako od začátku věděla, že potřebuji, abych dělala práci, která je užitečná pro lidi, která má smysl pro která jako pomáhá jak lidem, tak pomáhá i přírodě a tím pádem má smysl i pro mě. A myslím si, že prostě ty novináři tam tuhle poctivost vycítili. Míváš tvůrčí blog a jak vyhodnocuješ, jestli je text dost dobrý na to, aby šel ven? Nemám napsaný žádné školení, žádné kurzy, ale od mládí jsem teda psala a já jsem sama sobě kritikem, já to prostě vidím, jestli je to dobrý nebo ne, ale nebo prostě už když to píšu, tak vím, jestli to tam může být nebo ne. Ale je pravda, že se to jako vyvíjelo, že samozřejmě ta důvěra sama v sebe, v tu kvalitu psaní prostě rostla s tím, když se dozvíte, že 50 tisícům lidí jako se to líbí a dostanete obrovské množství jako reakcí, že je to pohlazení pro duši a že recepty fungují a že díky těm knihám i já nevím, manžel začal jíst zdravě a babička a tak. A teď tak poslední kniha, že to člověka jako pohladí a že nebo paní mi psala, že jednu má v kuchyni a jednu v ložnici, aby si ji neušpinila. Že, tak vlastně to jsou potom pro mě ty zpětné vazby, kde vlastně se mi posiluje ta důvěra v to, že to vnímám dobře, jestli píšu dobře nebo ne. Ale já už když píšu, už když vidím, že to je hodně jako složitý, tak jdu od toho. A myslím si, že to, co jsem na začátku mluvila o celé té vnitřní rovnováze, že já si prostě myslím, že to má obrovský vliv na to psaní. Já vlastně jsem na sobě pocítila, že jakmile se třeba hůř vyspím, nebo když jsem dřív pracovala pozdě večer, tak jsem nikdy přes ten den neměla tak jasnou mysl na to psaní. Prostě cítím, jak člověk, když je třeba špatně vyspalej, tak dělá víc chyb a to je prokázaný, že děláme i třeba chybový rozhodnutí ve volbě jídla a tak podobně, tak prostě nejsme tak napojený na ten svůj vnitřní hlas a na intuici a to proto psaní je nesmírně jako důležitý. Takže myslím si, že tato rovnováha dělá v tom psaní, jak jako i silná je ta naše celková i stav nervové soustavy. Podle mě celá ta péče o život a o to tělo se hodně v tomhle tom odráží. A já to umím dobře srovnat, protože jsem zažila i to psaní, jako kdy to člověk dře jako z paty a je vyčerpaný a pracuje v noci a i ten stav, kdy jako teďka to pluje jako řeka a já vlastně mám absolutní důvěru, že já třeba vůbec nevím, jak dál budu pokračovat a vůbec nevím, jak to téma zpracuju a jakýho odborníka na to oslovím, ale prostě já mám absolutní důvěru, že budu vědět v tu chvíli, kdy se k tomu dostanu. A najednou mi ten člověk napíše, nebo prostě dějou se takové jako ty úžasné jako synchronní události, které mě vedou a tu knihu posouvají. Já nechci vůbec, aby to vyznělo jako nějaká ezoterní praxe, ale já si myslím, že to fakt jenom jako vychází z toho, jaký člověk je v rovnováze a myslím si, že to hodně potvrzuje to, že je takový zákon o rovnováze, když jsme prostě ve větší rovnováze, tak děláme rozhodnutí, které vedou k větší a větší a větší rovnováze. A když jsme v nerovnováze, tak je to zase obráceně. Zase děláme rozhodnutí, která vedou k větší nerovnováze. Takže já vlastně já si hodně dělám prostě tuhle tu cenzuru sama u sebe a cítím, v jakém jsem rozpoložení a když jsem něco napsala ne úplně
skvělém rozpoložení, tak vím, že to ještě předělám. Ale pak mám samozřejmě ještě jako rodinu, která moje maminka a tatínek, kteří mi 78 let, tak jsou velký znalci jazyka a táta moje vlastně velký odborník na teorii literatury, vydal i několik knih. Maminka celý život pracovala jako zahraniční redaktorka v rozhlase, takže oni jsou moji první čtenáři. To je jako pravda, že vlastně oni dělají první kritický čtení. Hlavně teda moje maminka, která mi vždycky dá zpětnou vazbu skvělou. Takže i teď, když slyšela moji první audioknihu, tak nejdřív mi řekla, že to jako není úplně dobrý, že jsem jak uspávač hadů. A pak, když slyšela tu druhou, potom, co jsem prošla nějakým tímhle s tím kurzem a co jsem to úplně jinak na to přistoupila, tak vlastně z toho, tak jsem mě i od ní měla jako skvělou zpětnou vazbu. Takže takhle, to je asi taková jako hlavní kritická nějaká jako, já nevím, brána, která to pouští dál, ale myslím si, že já stejně ani k ním nepustím text, o kterém si stoprocentně nejsem jistá, že je prostě dobrý. A, to je moc zajímavé. A možná ještě můžu říct, i kde píšu, protože aha, to je taky jako zajímavý, že to třeba se mě párkrát novináři ptají, že já opravdu jako cestuju po zahradě a podobně, že vlastně jako s tím notebookem, já chodím tak jako hodně za sluníčkem, takže na to pak nevidím, tak mžourám, jo, ale mám vlastně opravdu jako spousta míst v zahradě, kdy jako každou roční dobu píšu jako jinde a různě se stěhu, takže jednou pod břízou a jednou prostě u ovcí a jednou, mám prostě různý takový jako místa kouzelný, kde vždycky podle toho, abych měla trošku stín a hodně slunce, tak vždycky tam někde píšu různou kapitolu. Dokonce jsem i třeba kapitoly o kopřivách psala prostě, že jsem si sedla ke kopřivám a psala jsem u nich. Tak občas si hraju i takhle, ale není to základ určitě mýho psaní, je to spíš potřeba změny tím, že nechodím do kaváren a žijeme na venkově, tak nejdu psát jako do nějakého coworkingu nebo do kavárny, tak si střídám ty místa různě takhle jako v krajině. Kolik času trávíš vařením? No, to já taky vždycky, já si říkám, že si to musím začít měřit, protože někdy mi přijde, že toho všeho, co dělám okolo té mé práce, že skoro pak nemám čas na to psaní, jo. Já ten čas nevím, ale je to hodně. Je to hodně, protože já, jako i můj partner, i já pracujeme doma a děti chodí normálně do školní jídelny, ale prostě snažím se, aby jako večer jedli dobře a ráno. Takže já si myslím, že to je fakt jako spíš v rámci hodin. A když potom je sezóna, když se zpracovává cokoliv a nebo suší a tak prostě je to i víc těch hodin. A je to prostě velká část našeho života a já si myslím, že hodně jsem o tom přemýšlela teďka, že protože jede teďka hodně rozhovorů k té nové knize, takže sem jezdí hodně novinářů a vždycky dostanu vlastně podobnou otázku a ta je o tom jako, no Hanko, ale není potřeba, že ho strávit v té kuchyni za stolik času a můžeme jíst dobře, že jo. A vlastně jako snaží se mi podsunout to, že to vlastně jde nějak jako ošidit, jo. A já si myslím, že nejde. Že prostě, že to je taková iluze té moderní doby, která chce nám jako říct, že můžeme zvládnout všechno. Že můžeme být super jako milenky, matky, respektující matky, dělat vědomý dýchání, já nevím co, všechny kurzy, pěstovat byliny. Jakože těch výzev, který dostáváme, je tolik, že jsou v podstatě nežitelný. Moje maminka vždycky říká, to je čistá cesta jako do blázince, protože těch výzev, které jsou všechny skvělý, se na nás, jako když budu mluvit za ženy, valí tolik, že je to nedá se to vlastně žít, takže jako já se vždycky vracím k tomu, že jo, prostě pokud chceme dobře jíst a chceme mít čerstvé jídlo, tak to znamená prostě poctivou práci v kuchyni, poctivou práci na zahradě, poctivou práci v tom, že třeba by si seženeme zeleninu na podzim a uskladníme si ji ve sklepě, ale znamená to prostě obvolat farmáře, přivést si to, uskladnit to tam. A pak sice celý rok máme zeleninu ve sklepě, ale je to velká práce. Je velká práce jít na šípky a zpracovat je a usušit je. A nejde to ošidit. Ale já si myslím, že tuhle poctivou práci potřebujeme a tu vazbu na ty farmáře mnohem spíš,
než jakýkoliv vysokorychlostní mixéry a superpotraviny a zázračný instantní jako léky. Tak, ale nechci tím říct, že neumím uvařit rychle, když jsme doma dva, tak prostě, a je to je v tom určitá i zkušenost, 20 let jako se v tom pohybuju, takže já, když si uvařím fazole, tak si jich uvařím plný papiňák a mám je postupně na 3 jídla, stejně tak pohanku. Nejvíc práce mi zabere čištit zeleninu, že jo, a tak, takže, ale je to opravdu v řádu, jako skoro bych řekla, několika jako hodin. Ale mění se to podle sezóny. Jako v létě je to mnohem míň, že to žijeme venku a na zahradě, a v zimě je to víc, ale je to o tom, že prostě strouháte zeleninu, čistíte zeleninu, nakládáte zeleninu a tak, ale a já zapojuji hodně děti, protože si myslím, že i děti by měly vědět, že to patří k životu a že si myslím, že je to, že umět uvařit dobré jídlo je možná pro děti důležitější než leckterý kroužky, který prostě zapojují celou rodinu a pak není čas na to si uvařit jídlo. Takže vůbec to neznamená, že trávím hodiny, protože jako jsou to jednoduchý jídla, ale jako vlastně nemáme tady žádnou restauraci, kam se můžeme najíst. Nemáme tady nikoho, kdo nám přiveze jídlo, kromě pici. Takže vlastně jako vařit musíme denně.